Ahoj děti, podíváme se na opakování učiva strana 4 cvičení 1. Přečteme si zadání. Do rámečků doplňte chybějící čísla. Podíváme se na první rámeček, co zde máme dělat. K šestce máme připočítávat, až se dostaneme na třináctku. Pozor, máme se zastavit na desíce. První číslo musí dávat s šestkou dohromady. 10, součet 10. Tak, 6 a kolik chybí do 10? A. Správně, 4. A jsme na desíce a kolik ještě do 13? No, to je lehké. 3. Na co nám je tohle dobré? Když si tato dvě čísla sečteme, 4 plus 3 rovná se 7. 6 plus 7 tak jsme tady vlastně dostali rozklad přes desítku příkladu 6 plus 7. Takže když vy nevíte hned z hlavy 6 plus 7, že se rovná 13, tak si můžete pomoci tím, že sedmičku rozložíte do, desít, do deseti a přes desítku. A vy počítáte to možná trochu jednodušeji. Ještě si to ukážeme na odčítání. To je tady ten rámeček pod tím. Od 14 máme postupně, když se zastavíme na desíce, odčítat až k sedmi. Takže 14, bez kolika je 10, to je jednoduché. Bez 4 jsem na deseti a ještě k sedmi to ještě uberu 3. Nyní tato dvě čísla uberu na jednou. Výborně, a je to minus 7. Minus 4, minus 3 rovná se minus 7, takže tento rozklad mi pomůže při výpočtu příkladu 14, minus 7 rovná se 7. Takže je lepší to vědět hned z hlavy. No, ale když to náhodou nejde, pomůže vám rozklad přes 10. Zkusíme si ještě tady. Máme tady 18 a máme se odčítáním dostavit, na, dostat na devítku. Ke kterému příkladu mě pomůže tento rozklad? Kdo ví? Tak, myslete si to? 18 bez 8 jsme na desíce, bez 1 jsme na 9, minus 8 minus 1 rovná se minus 9, takže tento rozklad nám pomáhá v příkladu 18-9. Můžete si třeba typovat, ke kterému příkladu patří tyto rozklady,